Festival dokumentárních filmů o 20. století, Nezlomní a obětovaní. Hezký podvečer, vážení diváci, zdravím vás u vašich monitorů a jsem rád, že nyní tady můžeme po filmu Mobilizace Luboše Dobrovského si popovídat s režisérem tohoto filmu, s Pavlem Štinglem. Tato vzácná příležitost si myslím, že je jedna z takových možností, kterou nabízí náš festival, že po těch filmech si můžeme s tvůrci popovídat o jejich díle. Viděli jsme film, kde jsme se vlastně mohli potkat s politikem, s překladatelem, s disidentem, s ministrem obrany, s velvyslancem v Sovětském svazu, ale taky s myčem oken a topičem Lubošem Dobrovským, který prožil velmi pestrý, dramatický život a vlastně v tom životě můžeme vidět osudy české společnosti v druhé polovině 20. století. Já jsem velmi rád, že tento film, který je vlastně naším nejmladším filmem, který nabízíme v této naší festivalové nabídce, takže jsme ho mohli zařadit, protože tam v tomto filmu můžeme cítit nejenom ozvěny těch minulých časů, ale velmi intenzivně i reflexy současné doby toho, co prožíváme. I v těch samotných posledních slovech Luboše Dobrovského o mravní katastrofě, kterou on vnímá, že naše společnost jí vlastně prochází. Já bych vás přivítal, pane režisére, mezi námi a dobrý den. A na začátek bych se zeptal, jak vlastně ten film vznikal, nebo kdy jste pojal rozhodnutí tento film udělat, protože vy židovskou tematikou jste se zabýval již ve svých prvních filmech, například při Trosičnících Pátrie, lodi, která odvážela židovské uprchlíky do jejich budoucího domova, do Izraele, ale tehdy britská správa zabránila jejich přistání a kotvili dlouho před přístavem Haifou, prožili tam velmi dramatický osudy, bohužel tam řada z nich i zahynula. A byl v tom jakýsi paradox, kdy lidi, kteří měli na dosah svobodu tak a domov, tak ho vlastně nemohli dosáhnout. A vlastně teď tento film, který vznikl před rokem, ten v mnohem odráží taky osudy židovských spoluobčanů, zvýrazňuje nebo přináší tam téma Shoah, velmi tragický osud židovské společnosti, ale zároveň tam ukazuje ten osud toho jedince, jeho rodiny, jeho okolí. A teď, co bylo tím spouštěčem? Byl to ten osud a život Luboše Dobrovského, anebo to velké téma té židovské společnosti v té polovině 20. století a následně? Tohle to je samozřejmě téma Luboš Dobrovský, který jako je úplně předurčený k tomu, aby se stalo takovým tím filmovým příběhem 20. století a aby prostě vzniklo a je pro mě úplnou záhadou, proč prostě o něm, o Lubošovi Dobrovským, už dávno nebyl zrealizován film, ale ty věci, víte, dneska není doba, jako třeba v začátku těch 90. let, kdy jsem si vymyslel námět a za 14 dní jsem ho natáčel. Prostě dneska, než něco vznikne, tak je to tak strašně složitý, že já, abych se přiznal, už ani do televize moc ty náměty nenosím, protože to je vždycky strašný martýrium, než vůbec patří světlo světa, začátek toho natáčení. Nicméně Luboš Dobrovský vzniknul úplně paradoxní náhodou, že za mnou přišel jeden z jeho synů, Jan, jestli bych jim nepřipravil pro tátu k narozeninám nějaký ilustrovaný snímek, protože táta napsal skvělý vzpomínky. A jak jsem znal já Luboše Dobrovský jako samozřejmě disidenta, ministra obrany a jeho syny jsem znal, protože teda s tím Pavlem jsem chodil na FAMU, jsme se trochu potkali, tak já jsem vůbec netušil, že jeho dětství je tak zaprvé barvité, že to je vlastně česko-židovská rodina, ze který se pak vyklubuje německo-židovská rodina. Takže
vlastně ztracených příbuzných, který za holokaust se najednou ztratí kdesi v odsunu Němců. A hlavně ten Luboš to překrásně napsal. Ono to bylo prostě v podstatě jako krátký, vtipný. Byly to takové vzpomínky pro jeho rodinu. No a protože on byl hrozně skromný člověk a prostě nechtěl nic jiného, než bydlet v tom paneláku a číst knihy, které ho bavily, tak si prostě vlastně vůbec nikdo nebude představit, co mu dát 85. No a tak já jsem teda pomohl, ilustroval jsem svými početnými archivy tyhle ty jeho vzpomínky, udělal se z toho takový 40-minutový rodinný film a pak jsem šel za tím Honzou a říkal mu, hele, ale tohle to je úžasný příběh. Sám Luboš Dobrovský, jako člověk, který prostě prožil všechny ty různý režimy a ještě potom, když už normálně lidi chodí do penze, tak on ve chvíli, kdy přichází teda ta nová doba, tak ještě stihne být ministrem a kancléřem a diplomatem, tak je zajímavý. Ale do toho ještě to dětství, který v podstatě sahá až do toho, do těch raných časů první republiky, až pomalu vlastně v těch vazbách do Rakouska. To bylo skvělý. Takže jsme začali procházet tím martýriem, jak teda pak v televizi vznikl film. A nebylo to úplně jednoduchý, opravdu dneska není šťastná doba pro velký dokumenty, ale prostě podařilo se to, jednak, že to vzniklo, jednak, že to ještě zažil ten Luboš Dobrovský, a to jenom teda opravdu o nějak řády týdnů, protože on bohužel už byl docela vážně nemocný, když jsme to dělali. A ještě navíc mám vlastně velkou radost toho, že jsme se rozešli jako kamarádi. On totiž je neobyčejně ostrá partie pro novináře, zejména když kladou špatné otázky. Já, jak jsem se probíral těmi archivy, tak jsem našel bezpočet jeho různých až komických reakcí na trapné otázky některých novinářů, dokonce některých i slavných, kdy on, protože sám je novinář a sám je teda velice jako v podstatě byl takovým bystrým diskutérem, tak on občas někoho teda opravdu jako neuvěřitelně prostě atakoval a to se nám naštěstí nestalo. Děkuji. Já jsem pana Luboše Dobrovského poznal párkrát a zažil jsem ho i, že uměl ostře vystoupit, ale zároveň i laskavého. Mám pocit, že měl rád humor. To mě vždycky udivuje u těchto lidí, kteří prožijí tak dramatické osudy, že vlastně mají rádi humor, rádi se jako i smějí. Ale zažil jsem ho právě, když jsem se jednou ptal, jestli jako velvyslanec v Sovětském svaze, jestli ho něco překvapilo, protože on tam byl jako dopisovatel, měl tu zkušenost a on mi tehdy, vlastně jsem ho zažil i jinkrát, že v jakýmsi až zoufalství v očích řekl, je to ještě horší, než jsem si myslel. Jo. Takže v tom, i pro mě to byla taková ta zkušenost, která šla přes ty generace a která vlastně sahala do nějakých dob ještě před tou válkou a přinášela tu obrovskou ten zážitek, to trauma z těch totalit, z obou totalit. Ale chtěl jsem se zeptat, ten film jste nazval Mobilizace Luboše Dobrovského. On o mobilizaci tam hovoří velmi krátce v souvislosti se vzpomínkou na tatínka a na tu situaci, jak ty lidi přicházeli a zároveň museli slíkat ty mundury. Je to okamžik a přesto ale to pro vás bylo tak důležitý, že jste to dal do názvu. Co vás tomu vedlo? Tak on ten název byl původně 7 mobilizací Luboše Dobrovského. Zjednodušit. A já jsem těmi mobilizacemi vlastně rozfrázoval ten jeho život, protože on samozřejmě zažil, jako když tatínek byl mobilizován, že jo, pamatuje si na různý ty v podstatě vzmachy i v tom 68. roce, který zrovna sledoval z té Moskvy, ale především on do poslední vlastně svý jako do poslední doby, kdy ještě jako se mohl jako pohybovat normálně, tak on pořád byl poradcem ministra obrany a on skutečně spolupracoval na mobilizačních plánech v takové té rovině toho,
vlastně ty mentální hodnoty toho, proč vlastně tahle země má být připravena k mobilizaci, proč se má tato země umět sama bránit, proč má být nezávislá. A on skutečně velmi aktivně i v tomhle pozdním věku využíval i kdysi svýho někdejšího vzdělání, ale hlavně ty zkušenosti ministra obrany a pracoval na tom, já bych řekl vlastně na takovém tom morálním aspektu té mobilizace. A to bylo strašně cenný a je to nadčasově cenný, protože vy jste zmínil tu posledního větu o tom morálním úpadku. A on ten morální úpadek se upřímně řečeno vždycky pozná až na tom, když začnete zdobot a když ta země potřebuje mobilizovat. A my vlastně máme trošku něco jako mobilizaci. Teď my vlastně strašně, už teďka po druhý v tomto roce, potřebujeme strašně rychle se zmobilizovat k nějakému zvláštnímu stavu, nějaký úplně mimořádný situaci, která tady nikdy nebyla. A pochopitelně, že do toho vstupují všechny ty mentální, vztahové naše jako vlastně nastavení. A v tuto chvíli teda já musím říct, že je to smutné zjištění, co všechno vlastně, jakýma všema oklikama jdeme k tomu, aby jsme svěřili vládu této země do rukou odborníků. Jakýma všema oklikama jdeme k tomu, aby jsme si prostě řekli pravdu do očí, teď asi musíme opravdu jako najednou ubrat, musíme zpomalit, musíme najednou změnit svůj život, aby jsme prostě nějak vyvázli ze situace, která se týká všech. A to je ta mobilizace. To je ten vyšší tý mobilizace. Tam je opravdu velký podíl morálky. A my si musíme prostě uvědomit, kde nám ta morálka leží. A pak musíme účinně mobilizovat. Když tam pan Luboš Dobrovský povídá o svých osudech a teď člověk vidí, že to je vlastně člověk, který je velmi aktivní, který už v době v těch 60. letech se snaží proměňovat tu společnost, být prospěšný, být užitečný a zároveň je tou společností potom degradován na úroveň, která neodpovídá jeho vzdělání a schopnostem. A tento člověk se najednou dostane do pozice, jako je ministr obrany, nakonec jako je velvyslanec a v zemi, ze které vlastně pramenilo to zlo, které nás tady zasáhlo. A najednou on je u toho, kdy může pomoct, aby ty vojska, který my jsme nemohli jsme se jim bránit jakoby silou, tak vlastně tou duchovní převahou se najednou dociluje, že ty vojska odchází. Mně to připadá téma pro samostatný film, že ten člověk musí prožívat obrovskou katarzi, že po tom, co prožil a ta vlast, co prožila, takže najednou on má před sebou tu generalitu, kterou nutí a donutí ještě s tím podtextem hudby Michala Kocába, který u toho byl taky, že jo, takže donutí prostě tu sílu odejít z té země, jo, že se vzdálí prostě ten jakýsi Černomor z té země. Jak on to ještě prožíval, jak to reflektoval třeba tenhle ten strašně silný okamžik? Víte co, tak on byl samozřejmě velmi pyšný na to, že u toho byl a notabene dominantně, protože on samozřejmě ten Michal Kocáb je taková ta postava mediální, která zatím byla, ale on pochopitelně takovouhle situaci musel někdo zouřadovat. A to se vlastně ta smlouva předělala za toho Luboše Dobrovského. On byl u toho podpisu té smlouvy. A to si myslím, že pro něj byla samozřejmě velká satisfakce a byla to taková jako vlastně nepochybně nezapomenutelná situace, jestli mluvíte o tom, že by o tom měl vzniknout samostatný film. Víte, ono vlastně naše země má sudičkama dáno to, že podstatná část její historie je nějaká okupace nebo normalizace. A tady vlastně se sešly obě v té době teda těch 70. a 80. let, kdy ten Luboš Dobrovský meje ty okna, ale teď je potřeba si jako uvědomit, a já musím říct, co mě ten film nejvíc dal. Zaprvé jsem si zopakoval všechny ty archivy těch 90. let a viděl jsem ten fantastický potenciál, co ta země měla a co ta země samozřejmě získala třeba jenom v té osobnosti toho Havla. A pak člověk jde dál a přemýšlí o tom, jak ty lidi na to byli připravení. Proč my máme vlastně pořád dneska takovou nouzi o ty kvalitní politiky a
a kde vlastně se nám ztratili ty hodnotní lidi. A člověk si uvědomí najednou a začne jim to trochu závidět, že oni opravdu v době té normalizace v těch 70. a pak hlavně 80. letech pořád drželi takovou nějakou skupinu, která se jakoby připravovala. Oni jistě nevěděli, že se připravují na to, že budou jednou vládnout této zemi. Ale oni fakt byli strašně houževnatý. Takže to byla ta sestava, ten Petr Pithart, to byl samozřejmě vlastně, to byly prostě osobnosti, které se kolem, to byl Pavel Seifter, historik, který dneska žije v Anglii, a to byli prostě lidi, kteří opravdu nezaháleli. A když potom přichází najednou ta doba, kdy oni, jak to tam v tom filmu je vidět, tak jako až komicky vycházejí z těch svých kotelen a přebírají ty ministerstva a v podstatě je tady ten pan Dinsmír, který se najednou stává tou první tváří zahraniční politiky, tak oni jako vůbec nebyli jako takový ty hrdinové vylezlí z nějakých štol. Oni opravdu prostě měli nějaký kvalitativní základ, který potom zúročili. A to je potřeba si uvědomit, že my tady vlastně najednou máme spoustu profesionálních politiků, který v životě zatím nedělali nic jiného než tu profesionální politiku. A když bych to řekl na úrovni té dnešní politiky, tak vlastně čakry. A podle toho vlastně asi do budoucna bychom měli hodnotit toho, koho volíme. Jo? Jsou prostě lidi, kteří jsou na to připravení, samozřejmě, že morálně to hledáme, ale samozřejmě, že i ta kvalita toho dialogu, který vedou v nějakém tom svém okruhu, se kterým potom vstupují vlastně do toho aktivního vládnutí, je naprosto zásadní. Pane režisére, mám na vás ještě spoustu dalších otázek, ale 18 minut uplynulo. Poselství Luboše Dobrovského vidím i v těch dvou cenách, které jednu dostal cenu Ferdinanda Peroutky, kterou převzal v roce 2015 a v roce 2019 odmítl cenu Bezpečnostní rady státu a krásně to se charakterizoval, že nemůže přijmout cenu od nemožného člověka, protože předsedal této Bezpečnostní radě státu premiér Andrej Babiš. Myslím si, že to je také poselství, které je charakteristické pro Luboše Dobrovského. Já vám moc děkuju. Děkuju vám za film, který jste natočil, za všechny filmy, které jste natočil a za všechny filmy, které ještě natočíte a doufám, že toho bude ještě hodně. Ještě něco dodat malýho. Já se teď zabývám hlavně památníkem ticha, který vzniká na nádraží Bubny a my chceme 25. listopadu připomenout právě to, čím jste otevřel tuto diskuzi, tu událost té lodi Patria. Letos to bude 80 let, kdy ze sebe téměř 3000 lidí udělalo v Palestině tehdy trosečníky, aby vůbec byli přijmuti na břeh. A my to chceme připomenout. Budeme se těšit. A my sledujte naše stránky. Ano. Vidíte třeba i ten film, který tam bude k dispozici. Výborně. Děkujeme za pozvání a přeji vám hezký večer. Děkuji vám a milí diváci, my teď budeme pokračovat dalším filmem.